to musím tam být taky na Instagram a říkat si. Jo, tak to je mega dobrý, to je mega dobrý, že mám, vole, impulzy, no. A dead. Ty jsi jinde, vole. Já jsem jinej. Kam utíká, vole, jako. Jak to tady zkouší, vole, tady ten lík do píče. Tam splashe. Jo. Tak od sraček. Co? A dost, Percy. Tak, takhle toxic nebudem tady. Ještě další 2-3 kila, nepošle, vole. Mám asi jich zapytal. Hoď. Kámo, to si až piču nás, hej. Ale ty by dostal hej? Co jsem dělal? Ty se stejď, vole. Jsem chtěl udělat 360. Kámo, ten ne! Ty pičo, kámo! Nedá! Jo, ale tohle si necháš na kick, takovéhle vyjadřování. Šetan. Co to je do piči tady, vole? Co to je za skoro nějak virgina, vole, vymrdali, jo. Počkej, jak to jako myslíš? Kurva, vole. Boost hraje proti největším bramborám, to bylo. Zerky, kolikrát ale... máme? Kolikrát vám máme... Mýho mistra. Kolikrát vám máme, vole, vysvětlovat, že to, že ty předpory jako žrali, neznamená, že jsou dobře, ale že prostě my jsme jinde, vole. Percy opět ladový, vole. Ladový bot? To je bohužel hovna. Kde je jako? Na dáma. Máte kladě, jak to dělejte? Jste to jsem? Dobrý fight. Jo, tak to je banger, no. Kurva. Konečně, ty píše. Vyhoď vole, vyhoď tě, ty splasha. Proč? No bo jist, nemáme. Máš tam pík! Já mám slurping. Je tam. Píče. Už mám tady. Co se divět? No, začám jdu. Doříkává to, co jsem chtěl říct. Sám ta chile, ale jak to zkoušel vybrat? MG, jdu si chcát. Podřízni se. Hashtag joke in Roblox. Nebo to nebyl, oba víme, ale že jsi to myslel vážně. A jako já to fakt udělám kvůli tomu. To byli let's go, mám forecast, loší zona tady. Hey yo, it's a joke. Follow me on kick. Fuck this, fuck this shit. Fuck this, ne. Numbers. Dobře, nezabou tu píčovinu, že zabij se v Robloxu, haha. Pusme. Tady se zahovno, vole. Ano, prostě začne říkat všichni, vole. Jako v zahraničí to říkaj. Karen říkaj. To minus 120 je, vole. Ale minus 66. Ale proč pokusoval mě? Můžete to fightit? Co myslíš, Nelly? Už máme nabitý, jo. 180. Tip. Takže to se to zále má cenu. Hej, šetan, ty malý zmrda, ty piče. To já školím denně. Proč je tady je víc? Pomoc! Proč je velet nezlej? Protože mě zabil, vole, do píči. Je mimo. Tady je, vole, do píči, pomoc mi. Počkej, vole, on není solo. Vole! Vole, pomoc mi. Da. Já se healoval.
to jo mě neví, dělej pocat. Ne, to spíče. To jsem potřeboval. Nemůže dát. Halo, pojďte mě vy kurvy. Kámo, mám na sobě dva týpky, vole. Persi, pojď sem, vole, dělej, já mám ještě splashu. To dám. Pak jde půze, man. Dobrý, že je písno těla schodama. Dej, pojď, jdi nás do boxu. Tady do koule chcíš. Dobrý. Má, má, moc. On šel za váma, vole. Našel, ne? Našel. Uzenáč, uzenáč, uzenáč. Face Ahmed, do piče! Face Ahmed. Inteligentní individuál. Na nás byla ta. Je to full trio. Byla to sem na to. Zabí ho. Já jsem fajtěl jedno V3 taky, ale se ukáž. Půjde se mu tebe pers. Nemá jedno. Já mám nula ping, shit. Dead. Pod tebou. Jde ještě zbyt. Turák. Zajím, to jsou solo vesně, zresněte vole. Ježiš. Všichni solo. Ok, pauzu. To je rychlost. Já pítě. Zpět do akce. Letím. Pranta. Ne. Máš shield ještě. A to je popo. Nahnal jsem tě, ale to je jak nula.